Bastion. Kdysi jeden z největších postrachů omnické krize, který má na svědomí spoustu lidských životů. Co se však stane, když z něj zmizí ona zlá povaha, která do něj byla začátkem omnické krize nahrána? Právě to se dozvíme v Bastionově příběhu. Dámy a pánové, já jsem Koňas a vítám vás u příběhu, jenž nám uzavře všechny postavy ze hry Overwatch. Nebojte se, nějaká další videa z Overwatche určitě budou, nicméně počínaje dneškem je naše série kompletní. Takže pokud se vám líbila, dejte like, dejte subscribe a uvidíme, co bude dál. Bastion, tedy kdysi ještě pod výrobním názvem SST Laboratories Siege Automaton E54, byl navržen už dávno před omnickou krizí. Jedním z jeho designérů byl také náš známý Torbjörn Lindholm, kterého tak můžeme považovat v uvozovkách za jeho otce. Nicméně Torbjörn měl na svědomí spoustu dalších strojů a Bastion byl tak pouze dalším sériově vyráběným kusem. Podle původních návrhů a plánů měla jednotka E54 sloužit jako sice ozbrojený robot, nicméně jeho účelem mělo být chránění klidu a míru. Tenhle plán se zvrtnul až s nástupem God programu, nebo chcete-li božského programu, který napadl plně automatické výrobny robotů, takzvaná Omnia. Onen program pak začal masově vyrábět jednotku Bastion jako jednu ze svých hlavních zbraní. A právě během této doby někde v nejmenovaném Omniu se strojili i toho jednoho Bastiona, toho, o kterém je náš dnešní příběh. God program tvořil roboty s jediným cílem, zničit svět lidí. Právě tento příkaz byl potom nejen Bastionům zabudován přímo do paměti. Každopádně příběh toho našeho Bastiona začíná až v Černém lese poblíž Ekenwald. Právě tam byl po omnické krizi ponechán svému osudu po více než 20 let. Osud tomu následně tak chtěl, že si na Bastionově mechem pokrytém rameni udělal hnízdo opravdu nebojácný ptáček. Tenhle prcek nejvíc připomíná kardinála severního a ve hře je pojmenovaný jako Ganymed nebo Ganymedes podle postavy z řecké mytologie. A byl to právě tenhle ptáček, jež Bastiona probudil. Robot samotný se měl dle svého programu vydat směrem z lesa, což také udělal. Avšak během své cesty objevoval a doslova se kochal zázraky přírody. Tuto poklidnou procházku s Ganymedem nad hlavou vyrušil až Datel. Šílený pták, jehož hlavní náplní práce je tlouci hlavou o strom. Právě tento zvuk Bastionovi připomněl střelbu a sebereflexně mu aktivoval bojový mód, během kterého Bastion rozstřílil značnou část lesa a vypadalo to, že zastřelil i jeho malého kamaráda. I když byla Bastionova reakce jen součástí jeho zabudované sebeobrany, tak věděl, že to, co udělal, nebylo správné a se svěšenou hlavou tak pokračoval ven z lesa. Šel tak daleko a tak dlouho, až se najednou les otevřel a před ním byla jen zelená louka, na jejímž konci byl cíl jeho cesty. Celou tu dobu to byl Stuttgart, který byl kdysi jedním z cílů jednotek E54. Právě na této louce pak Bastion najde několik zničených bratrů. K jednomu z nich se tak skloní, aby si stáhl část jeho paměti. To, co viděl, byla dávná bitva právě na téhle krásné zelené louce. Bastionovi vyvolal tento záznam bojový mod, ve kterém pokračoval směrem na Stuttgart. Ačkoliv měl být jeho úkol jasný a program trvalý, stalo se něco, co Bastiona donutilo se doslova rozhodovat. To něco byl jeho nový kamarád Ganymedes, který se za robotem vrátil a na znamení přátelství mu přinesl klacík, ze kterého by si opět na jeho rameni postavil hnízdo. Po chvilce něčeho, co vypadalo jako bojování s vnitřním programem, se Bastion rozhodl. Otočil se a společně se svým novým přítelem se vydali na dobrodružství, při kterých Bastion objevoval krásy celého světa. Jejich toulky je následně dovedly až do severského Švédska, kde byl podle všeho Bastion spatřen několika obyvateli místního města. Nemůžeme se divit jejich zděšení, jelikož se přeci jedná o kdysi zabijáckého robota,
a kdo ví, co tu pohledává a komu by mohl ublížit. Během debatování o tom, co by měli s robotem udělat, na místo dorazil Torbjörn, který řekl, že se s robotem vypořádá. Nastražil tak na Bastiona past, která ho měla donutit k agresivitě, kterou by následně Torbjörn využil a robota deaktivoval a zničil. Každopádně, po tom co Bastion uviděl onu past, se dal spolu s Ganymedem na útěk. Už to v Torbjörnovi vzbudilo divné pocity. Tahle jednotka byla přeci naprogramována tak, aby bojovala proti každému nebezpečí i proti jakékoliv přesile, až dokud nebude úplně zničena. O tom, že Bastion není nebezpečný, však přesvědčil Torbjörna až v momentě, kdy jej vousáč dohonil a opět se ho snažil přimět k útoku. Robot mu však místo agresivity nabízel dárek v podobě klacíků, které zrovna sbíral na břehu řeky. Právě po tomto zážitku i k robotům velmi skeptický Torbjörn pochopil, že na tomhle je přeci jen něco jinak. Místo splnění úkolu a deaktivování Bastiona ho místo toho i s Ganymedem vzal sebou, a i když si to Torbjörn není schopen připustit, tak jsou z nich nyní přátelé. Tak dámy a pánové, já doufám, že se vám příběh Bastiona líbil, pokud ano, tak jej ohodnoťte lajkem a subscribem a já se na vás budu těšit zase u dalšího videa. Koně se s vámi pro dnešek loučí, mějte se hezky a nazdar.